V minulých dílech jste viděli. Můj nevlastní otec měl infarkt. To je zlý, Shelby. Jak je mu? On je ještě v nemocnici. Je mi to fuk. Doufám, že umře. Pořád se za to modlím. Tenhle zákrok ale nemůže odstranit ty problémy, které máte z minulosti. Děti nebudou. Musím mu to říct. Vždyť se se mnou ani nerozloučil. Ale rozloučil. Svým způsobem. To přece nestačí. Vítej doma, zlato. Tak, vážení, za 20 minut zasínáme. Všichni jdou do svých pokojů. Kate, mohla bys mi pomoct? Podívej se do jídelny. Peter, ach můj bože. Koukni se na sebe, Horale. Kde pak jsi byl? Jel jsem stezku až k vodopádu. V tomhle dešti je to 15 mil? Já vím, bylo to super. Příště musíš jet se mnou. Omlouvám se, fakt. Už pár týdnů si na kole nejela. Proč pak? Já si dala pauzu. A myslím, že bys měl udělat to tež. O čem to mluvíš? Já jsem fit. Co se zvrátil z otcova pohřbu, ženeš se jako tornádo napříč Texasem? Vždyť ty už se ani nestihneš najíst. To není pravda, zase přeháníš. Mě tohle tempo naprosto vyhovuje. O co ti jde? Tohle tempo už není normální, je to posedlost. Co pak nevidíš, co děláš? Utápíš emoce v adrenalinu. Já už tě znám, když si ve stresu něco ti chybí. Dřív to byly drogy, teď je to cvičení. Sofie. Je to jen další závislost. Moc si vážím tvého upřímného zájmu, ale nemusíš hned všechno přehánět. Snaž se to pochopit, já se tak cítím líp. Mně taky chybí. Že se jí nic nestane. Je silná, zvládne to. Šel by ho strašně ranila, když najednou zmizela. Rád bych mu pomohl. Co je? Ty jsi moc milej kluk. Sofie už odpískala večerku, za 15 minut končíme. Je to tak divný. Šel by je fakt pryč? Už vás napadlo, co s náma bude, až vypadnem? Já na to radši nemyslím. Bude to brzo. Až skončíme školu, vrátíme se do tvrdé reality. Nebude to snadný. To nebude. Šel by se už vrátila do skutečného světa. Oba na něco zapomínáte. Šel by je jako ocel, nic jí nerozhází. A navíc je doma a tam bychom měli být my všichni. Třeba je šťastná, to vás nenapadlo? Možná, že je Jul. Drahá Daisy, život je prý změna a čas všechny rány zahojí a život prý jde dál, ale není to tak. Jsem doma. Vrátila se ta noční můra a já nevím, jak se mi to podaří zvládnout. Noci jsou nejhorší. Jako bych to znovu prožívala. Asi se zblázním. To on ze mě udělal to, co jsem teď. Zničil mi život. A já ho teď mám udržet při životě. Česká televize uvádí kanadský seriál Cesta vzhůru. V hlavních rolích v českém znění David Vejraška, Zuzana Petráňová, Bohumil Švarc mladší, Eliška Nezbalová, Markéta Štechová, Jan Maxián, Klára Jandová, Jan Škvor a Jitka Moučková. Protože je tady. Proč lézt na Mount Everest? Protože je tady. George Mallory.
Nemohla bys jednou přijít, aniž bych na tebe musela křičet? Já bych se mohla ráno osprchovat dřív, ať nezdržuju. Stejně by si našla nějakou výmluvu. Jess je milá. Chodí teď do osmičky. Má přátelé, dobře se učí, dělá to, co jsem já nemohla. Bude v pohodě. On si ji nevšímá. No. Vždycky chtěl jen mě. Jenom mě. Hele, já vím, že je to těžký. Chtěla bych jen, abys umyla nádobí. A došla nakoupit. A to se musíš tak tvářit? Volt se snažil, aby tě zabezpečil a teď tě potřebuje. Nemůžeš projevit trochu účastí? Je to tak moc? Já půjdu s Jess. Stejně se budu muset nahlásit ve škole. Ne, já jsem o tom mluvila s panem Dobsonem. Až přijdou tvý papíry z Horizontu, najdeš si nějaký místo. Do té doby se snaž být užitečná. Honem, Jess, jdem. Ahoj. Ahoj. Je ráno. Ticho. A já cítím, jak přichází ten strach. Někdy se zdá, že jediné, co cítím, je strach. Kdo vlastně jsem? Ta zoufale vyděšená holka schovaná v posteli. Jsem tulák, puberťák nebo děvka. Nebo snad holka, co šplhá na hory. Možná nejsem nic, jenom stělesnění strachu. Shelby? Shelby, potřebuju tě. Nikdy jsem neměla nic, o co bych vážně nerada přišla. Když jsem utekla, tak mi domov nechyběl. A nechyběla mi ulice. Ale moc mi chybí hory. Chybí mi ta vůně stromů a vlhké půdy. Chybíte mi všichni. Chybíš mi ty. Možná je lepší zapomenout, protože to strašně bolí. Je od ní? Něco zlýho? Nechápu, že jí Peter pustil domů. Zřejmě neměl jinou možnost. Určitě mohl něco udělat. Ahoj, viděl jsi ty výpisy? Už nemůžu sedět v kanceláři, pojď si zaběhat. Peter, to nejde, mám hrozně práci. Já jsem tvůj šéf, právě ti dávám den volna. Našla jsem podezřelé individuum, jak se potuluje kolem. Kdy konečně uděláte něco se zdejším počasím? Kdy ty si přestaneš stěžovat? Rád tě vidím, Peter. A já tebe taky. Žádám o pozornost. Tohle je bývalý dobrodruh jménem Spencer. Byl studentem, když jsem začínal v Horizontu. Před miliony let. A až jsem se dostal usilovnou prací. Milý, studovaný odborník na geologii. Mluvíš jak moje máma. Jo. Ten slavný Spencer Carrier, chlouba Horizontu. Já jsem Sofie. Aha, ta slavná Sofie Beckerová velice mě těší. Co vás k nám přivádí? Můj tým trénuje na výstup na Šišapangmu v Tibetu, 13. nejvyšší horu světa. Opravdu? Tu jsem viděla, jenom ze zdola. To je náročný výstup. To je, a proto provádíme výcvik tady na Jenkins Snowfield a já si řekl, že se stavím a rozhlídnu se tu. Moc se to nezměnilo. Dáš si něco k jídlu? Ne, díky, znám tu stravu. Vždyť není tak strašná. Mohl bys si promluvit s našimi studenty? No, s radostí. Bezva, tak jdem. No, víte, nebudu vám nalhávat, že odejít odtud je snadné. Vrátíte se do bývalého života. A jak se ubránit a nedělat stejné chyby? Využijte, co jste se tu naučili. Važte si sebe a buďte za sebe zodpovědní. A buďte klidní. Život není zas tak příliš složitý. Fakt ne. Děkujeme. Díky. Díky. Díky za vaše slova. Já už tady končím a mám z toho hrozný strach. To si pamatuju. Taky jsem měl strach. A nemohla bych vám nějak pomoct při tréninku? Mám velikou výdrž. To budeme rádi, každá ruka se hodí. A jak se jmenoval ten kluk, co první měsíc běhal denně ty dlouhý tratě? Raymond. Raymond je. No jo, Raymond. To byla vážně moc dobrá skupina. A pořád je. Díky tobě. Tak co, Sophie? Jaké to je pracovat pro toho blázna? Pustí vás vůbec k nějaké práci? Občas můžu zamést podlahu. Učím se rozdávat úkoly. Bezva, protože já bych měl návrh. Jaký? Petře, nechceš strávit 3 týdny v Tibetu? Není v tom problém. Máme místo a všechny náklady hradíme. Vypad jeden horolezec. Vím, že to zvládneš. Můžeš s námi trénovat celé 2 týdny a pak skočit do letadla. Tak Tibet. A Sofie to tu povede místo tebe. Zvážíš to?
Jasně. Bezva. Já už se budu muset vrátit do motelu. Prosím tě, nech to. Díky. Ráno mi řekneš? Dobře. Dobrou. Ahoj. Ty tam přece chceš jít. Proč si to myslíš? Já to vím. Je tam nádherný, byl bys nadšený. Ale... Ale? Ještě to posílí moji posedlost. Svým problémům neutečeš ani v Tibetu. Já vím, co říkám. Sofie, ta hora, ten skvělý tým, to je můj sen. Tak tam jeď. Jen nezapomeň, že tvé problémy tu budou, až se vrátíš. Bude mi chybět ten tvůj optimistický nadhled. A taky ty tvoje oči. Co kdybychom teď zašli ke mně, hodili polínko do krbu a vypnuli mobily? Ne, já... Myslím, že ne, já se omlouvám, jsem unavená. To chce cukr, dej si zákusek. Annie? Annie, máš nějaký dezert? Ale to ne, já teď už musím domů. Ale ráno se uvidíme. Zaplňuje celý můj život. Peru mu prádlo a vařím mu jídlo. Přemýšlím o něm celou noc a po celý den se o něho starám. A vím, že vždycky zaplňoval můj život. Když jsem byla mladší, byla to pro mě zrůda. Když jsem utekla, utíkala jsem před ním. A když mě teď volá, musím jít. Když se pomočí, tak po něm uklidím. Když má hlad, nakrmím ho. Kdo vlastně jsem? Asi jen někdo, kdo se o něho stará. Zůstaň tu a promluvíme si. Prosím, kotě. Jsem moc rád, že se moje holčička ke mně zase vrátila. Jsme zase rodina. Pořád si tak tichá. Vždycky si uměla udržet naše tajemství. Zvláštní tajemství. Ty jsi má sladká dívka. Je to tak. Prozraďte mi, jak můžete projít detektory na letišti. To je vždycky problém. Váš současný trénink? Jo. Zatěžuje to, co z vašeho kolena zbylo. Tenhle svůj. Ah. Příliš tlačí na kloub. Já vím, ale teď mě to bolí víc než obvykle. A bude se to ještě zhoršovat. Budí vás ta bolest i v noci? Většinou ano. No, a když vám řeknu, abyste chvíli vysadil, tak mě budete stejně ignorovat. Jo. Jo. Jste tvrdý chlap. Léky. Jsou proti bolesti. Já je nechci, já je nemůžu brát. Máte alergii? Ne, je to spíš naopak. Drogy a já si spolu rozumíme, ale jsem čistý 8 let a už to tak musí zůstat. Aha. Tak dobře. Já to nějak zvládnu. Petře. Co? Já plně chápu vaše obavy a cením si toho, že jste mi to řekl. Ale teď říkám zase já vám, že ta bolest se bude vážně zhoršovat. A jestli ji chcete zkusit překonat, můžete to zkusit, ale bude to stále silnější. Takže co bych měl podle vás dělat? Aspoň 2 týdny to své ubohé koleno nenamáhat. Tohle já nedokážu. No, pak se bude bolest stále jen zhoršovat. A co tohle? Co?
Vezmete si je, jen když bude bolest vážně nesnesitelná. Už vím o vaší závislosti. Teď stišíme bolest a pak se zaměříme na vhodnou léčbu. Vzhledem k vaší situaci vám nevydám recept a jakmile byste cítil, že na tom léku začínáte být jakkoliv závislý, hned mi to oznámíte a vyřídíme to. A razantně. Je to jenom na vás. To zní rozumně. Suvte. Já odcházím. Nechtěl by si se mnou dát ještě kafe? Sejdem se v kuchyni. Už jsem ti řekl, že jsi mi zachránil život? Ty jsi to zvládnul sám. Ne. Byl bych dávno mrtvý, kdybych sem nepřišel. Ty tady děláš doslova zázraky. Ale pořád jenom dáváš. Až si říkám, jestli se tu někdo stará o tebe. Ahoj. Sofie Beckerová, právě včas. A proč pak? Právě včas, abych se rozloučil. Sejdeme se ráno. Dobrou, Spencer. Dobrou. Všichni už spí. Všichni jsou v bezpečí. S výjimkou Shelby. Poskytl si útočiště. Na chvíli. Ale krátkou. Je to jenom hora. Když ji zdoláš, stejně nezměníš své pocity k Shelby nebo k tátovi. Nechci zdolat horu, Sophie. Je to výzva vlastnímu já. Hledání sebe. K tomu poznání horu nepotřebuješ. Možná, že jo. Ale ta hora mi teď říká, že jsem dost nemocný kluk, což jsem, jo, tam... A ty neslyšíš. No, jo. To je celá stá. Ah, tak promiň. To stačí. Pojď. Co je? Uvidíš. Ahoj. Ahoj. Tak se nezlob. Co ti je? Když já... Prostě to nejde. Tak ne. Fajn. Když to nechápu. Já mám teď jistý problém. A potřebuju čas. Ty chceš čas, jasně. Dopřeju ti ho. Kolik budeš chtít? Jak myslíš? Tady jsou peníze na pizzu, když budete mít hlad. Já přijdu hned po práci. Shelby? Já tě slyšela. Nemůžeš se trochu usmát? Aspoň na něj. Celý den trčí v domě, to nemůžeš být milejší? Ahoj. V 10 spát. V 10 slibuju. Nechceš sendvič, já tě ho udělám. Ne. Hele, ty nejsi ráda, že jsi doma. Vypadá to, jako bychom ti vůbec nechyběli. Ty jsi mi chyběla. Proč jsi utekla z domova? Ne. Já jsem neutekla před tebou, jen jsem... Musela vypadnout, nikdy jsi ten pocit neměla. Shelby, můžeš se na chvíli zajít kotě? Tak už říká i mě. V průvodce se píše, že cesta, která vede tudy, není během zimy otevřená. A dá se tam jít i nudy? Možná by to šlo tudy. Tady jsem. Chceš mrkev? Vřelý dík, jsi milý.
Zvláštní, že někdo jako Spencer byl kdysi taky tady. Budeš se chovat jinak, až odtud odejdeš. Jinak to nejde. Je to fakt, Jul? Mezi tebou a mnou? Je. Myslím to vážně. Co třeba, kdybych byl nový kluk ve škole? Co bys se mnou mluvila? Jasně, že jo. Možná, že ne. Jo, já vím. Jsi raní ptáče? Jen se s váma snažím držet krok. Dnes to bude tvrdý, dlouhá trasa a samý kopce, zvládneš to? Jo. Dobrý? Jo. Ani slovo, Sofie, vím, co si myslíš. Ty na tu výpravu nemůžeš jet. Budu v pořádku, neboj se. Divím se, že vůbec chodíš. Tím bys ohrozil celou výpravu. Prosím tě, neříkej mi, co dávno vím. Ještě mi vůbec nenapsala. Chápu to. Je mi jasný proč a já vím, že vy dvě jste přítelkyně. Jen mi... Řekni, jak se má. Fakt můžu? Mám službu v kuchyni. Ahoj. Ahoj. To je nádhera. Když člověk stojí na vrcholu té hory, tak se s ničím neláme hlavu. A zahodí všechny problémy. Je to jen hora, Catherine. Nahoře si úplně stejná jako dole. Petre, no tak. To nemyslíš vážně. Přemýšlej o tom. Vždycky si o tom přece snil.
Seš si jistý? Já bych vás zdržoval, byl bych na obtíž. Je to zlý? Přijmi svá omezení, to přece říkáme dětem. Není to snadný. Ale někdy nás tělo nedonese, kam bychom si přáli. Teď už před svými problémy neuteču. Už nemám žádnou horu. Musíte s tím něco udělat. Tak udělejte s tím. Nemůžete jí tam přece nechat. Scotte, já v té věci nemůžu nic udělat. Shelby je v pekle. Odmítám mluvit s úřadem pro ochranu dítěte a právně by... Právně by toho chlapa odsoudili a vy to víte. Já jí chci pomoct, ale nemůžu. Potřebuje vás. To vím. Já vím. Ale nemůžu s tím nic dělat. Jemu to fuk. Jeho to nezajímá. Sám víš, že to není pravda. Tak musíme něco udělat my. A co? Vždyť si ty dopisy četla. Modli se. Modli. Drahá Daisy, tak jsem zas tady, v drahém domově. A je to stejné. Jen vejít do mého pokoje mi doslova nahánělo hrůzu. Je v něm tolik ošklivých vzpomínek z minulosti. Jediný, koho jsem zas ráda viděla, je moje mladší sestra Jess. Zdá se být v pohodě, ale myslím, že ze mě už začíná šílet. Celou dobu budeme napojeni na internet. A jak budeme nahoře, hned se ozveme. Už se těším. Zvládneš to, až tady skončíš. A kdybys něco nezvládala, tak zavolej Petra, anebo mě. Zlom vás, což nemyslím doslova. Bez tebe to nebude ono. Já už prostě nejsem na řadě. Nejel bych tam, kdyby nebylo tebe. To ty jsi mě dostal až na vrcholek hory. Šťastnou cestu. Díky. Ahoj. Pro děti je to skvělý příklad. To určitě je. Mohl bych ti uvařit večeři? Petře. Víš, já zatím nepochopil ty nový pravidla. Vážně bys chtěl vařit? Pro tebe moc rád. Tak Spencer už odjel? Právě si ho minula. Chtěla jsem se rozloučit. Ty fotky byly nádherný. Jo. Třeba do Tibetu někdy pojedeme. Hele, Joel, tak už toho nech. Dobře vím, co je reálný a nezajímá mě to, co reálný není. Mě taky ne. No tak fajn, je konec. Já vím, že kdybys nemusela být teď tady, takže bys nechtěla někoho, jako jsem já. To je fakt. Tam venku ve světě, tam bychom neměli šanci. Kluk z ulice a královna, to nejde. A proto jsem ráda, že jsem tady. Jinak bych totiž minula něco moc úžasného. Jinak bych minula tebe. Ty a já. Je to tak, Karino? Co je? Carino. Carino. No, Carino. Carino. Jo, to je ono.
jsme zase spolu. Po dlouhé době jsme zase spolu. Ty jsi mě pošpinil. Kvůli tobě jsem utekla z domova. Ale teď budu bojovat. Já jsem totiž dost silná. Ale co ty? Nebude to moc férovej boj. Vzal jsi to, co mi bylo nejcennější. A teď je z tebe jenom troska. Jen troska a já už nemám proti komu bojovat. Moje pomsta. Už ani pomstit se ti nemůžu. Proč jsem to byla já? Proč já? Kéž by umřel. Jess! Jessie, řekni mi, co se stalo. Co ti ten chlap udělal? Já musím utéct. Utečeme spolu, někam daleko. Jess, počkej! Ty odtud nemůžeš utéct. Řekni mi to. Jenom mě. On se tě dotýkal. On tě nutil, aby ses s ním milovala. Ne, nech mě. Jdi pryč, nech Jess. Mě. Hned zmiz, nech mě. Promiň. Promiň, to jsem nechtěla. Promiň. Nezlob se na mě. Ty se přece Neslob nemáš se. Za co omlouvat. Slyšíš mě? On to udělal, ne ty. A mě to udělal taky. Mě taky. A ty jsi utekla. Utekla jsi a nechala jsi mě tu s ním. Utekla jsi. Ale on mi něco slíbil. Že když nikdy neřeknu, co se tu mezi námi stalo. Takže tě nechá. Slíbil mi, že tě nechá být. Ty jsi ho znala a věřila jsi mu. A utekla jsi pryč. Bože, pomáhej jí. Prosím, opatruj. Ať si uvědomí, že jí mají lidi rádi. A čekají tady. Moc mi chybí. Je to skvělý přítel. A teď tě potřebuje. Prosím, dodej jí sílu. Prosím. Co je? Co se děje? Věděla jsi to. Shelby, vždyť je přece noc. Ty jsi to věděla. O čem to tady mluvíš? Věděla jsi, co provedl. Se mnou i s Jess. Koukej. Já teď fakt nemám náladu na dramatický výlevy. On odtud odcházel každou noc. Každou noc. A šel... Do mýho pokoje. Do Jessina pokoje. A ty si nic neudělala. Nech už to být.
Já jsem tomu chlapovi z úřadu na ochranu dítěte řekla, že jsi to vymyslela. Kdy už konečně dospěješ, přestaň na druhé házet svoje chyby. Shelby, on tě má rád. Vás obě. Je moc hodný. Ne, on je zlej. Je to zrůda. Jsi moje máma. Ty bys mě měla ochránit. Jsi přece moje máma. Ale vidím, že se budu muset ochraňovat sama. Budu chránit sebe i Jess. Ahoj, kotě. Dala bys mi napít, prosím? Ne. Mohla jsem tě zabít. Měla jsem tolik příležitostí, když jsem byla doma. Bylo by to tak snadné. Šel by. Proboha, co to říkáš? Ale došlo mi, že tohle by nestačilo. Nesmazalo by to, co jsi nám udělal. Nám oběma. Ale co jsem udělal? Tak strašně špatnýho. Měl jsem jenom rád svoje holčičky. Rád? Ty nevíš, co to znamená. Já to málem zapomněla. No ale bohu dík jsem si zase vzpomněla. Tak neodcházej. Kam pak to jdeš? Musím jít dolů otevřít policii. Mám už dost té nenávisti. Tak ji ukončíme. Bez zlosti a bez výčitek. Přijde spravedlnost. Co se to tady děje? To vy jste volala? To já. No, to moc se omlouvám, ta holka dělá jenom problémy. Shelby, honem, hned jdi zpátky domů. Ne, mami. Můj nevlastní otec mě zneužíval a zneužíval i mou mladší sestru. Shelby, ihned toho nech. Je v domě, musíte ho okamžitě zatknout. Můžem si nejdřív promluvit o všech faktech. O faktech? To chcete vědět, jak na mě sahal? Jess, no tak jim řekni, co s tebou dělal. Jess! Jess, my to musíme dokázat. Jess, chceme ti pomoct. Nechceš nám k tomu něco říct? Ne. Jseš si jistá? Jsem. Ale co pak vy ho nemůžete zatknout? Jenom klid, promluvíme se s ním. Nejdřív musíme zajistit, abyste byli v bezpečí. Najdeme místo, kde ty a tvá sestra přečkáte noc. Ne, tohle je přece náš dům. To on musí odejít. Tak ho zatkněte. Ne, já nikam jít nechci, prosím. My tě odvezem do bezpečí. Ne, nechte jí. Klid, klid. Tak dobře, už dost. Puste mě! Moment, no tak. Nechte mě! Mluví pravdu! Je to pravda. Podepíšu prohlášení, udělám všechno, co bude třeba. Řeknu pravdu, jenom mi neberte mý holčičky. On je uvnitř. Řekla jsi mi, že o tom nevíš. Já to nechtěla vědět.
Elise. Už mě nech být. Dívej se, Jess. Dívej se. A zapamatuj si to. Všechno si zapamatuj. České znění připravili překlad a dialogy Jana Žlábková, dramaturgie Lenka Lukešová, zvuk Josef Kušnír, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistent režie Petr Skarke, vedoucí produkce František Seidl, režie Jana Semšová. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovské. Česká televize 2002.